Děkuji za dosavadní spolupráci a tím dnešním dnem otevíráme zase ještě širší možnost pomoci našim válečným veteránům a já děkuji za těch 8 let, kdy prostřednictvím Charity spolupracujeme a těším se na to, že v tom budoucnu ta spolupráce bude ve prospěch našich vojáků ještě intenzivnější a ta pomoc bude víc adresná. Děkuji. Děkujeme za důvěru a snad tu důvěru nesklameme a myslím, že 8letá spolupráce mezi námi učinila z nás dobré partnery a myslím, že jsme pomohli desítkám padlým vojákům a pozůstalým a zraněným a dětem a myslím si, že ten fond má velký význam a to, co jsme si přece vzali v roce 2015, naplníme dále a budeme rádi, že budeme spolupracovat další léta. Jenom v letošním roce jsme pomohli více než 10 vojákům, vojákyním. Ta částka, kterou jsme prostřednictvím toho, té sbírky našeho vojenského fondu Solidarity byla něco přes 2,5 milionu. Možná jste zaznamenali ten poslední případ naší kolegyně ze Belské základny, která onemocněla bohužel velmi vážnou chorobou a probíhala sbírka i na jiných platformách a my ve chvíli, kdy jsme se o té její nemoci dozvěděli, tak jsme prakticky okamžitě a děkuju také za tu vstřícnost, svolali radu, která odsouhlasila adresnou pomoc Lence, to jméno je známé, a takhle si vlastně představujeme, že by to fungovalo i v budoucnu, protože v minulosti některá ta naše pomoc, byť těch finančních prostředků tam bylo docela dost, tak narážela na to, že vlastně podle těch přísných kritérií a pravidel tak nebylo možné, aby tu pomoc čerpali lidé, kteří si to bezesporu zasloužili. Rozšiřujeme nově tu pomoc pro vlastně vojáky z povolání, kteří z nějakého důvodu odešli z armády a vlastně, aby tu pomoc mohli čerpat, tak podle dosavadních pravidel to nešlo, tak my rozšiřujeme vlastně to období, po kterou budou moci čerpat tu pomoc, přestože už nebudou sloužit o dalších 5 let, takže do 5 let, když se někomu stane nějaká nepříjemná životní situace a sice už nebude nosit uniformu, nebude v armádě, bude moci tu pomoc čerpat, ta pomoc vždycky bude na základě individuální žádosti, bude adresně posuzována, týká se nejenom našich vojáků, válečných veteránů, ale nově se týká i osob blízkých, týká se i pozůstalých, protože i to v minulosti byl problém a asi určitě s krvácícím srdcem musel fond v minulosti některé ty žádosti odmítat. Následně za to bylo kritizováno ministerstvo obrany a teďka je jedno, za které éry to bylo, ale myslím si, že právě tímhletím dnešním podpisem té dohody a té změny, tak jsme nastartovali to, že se ten okruh těch příjemců právě rozšířil tak, aby to platilo i pro lidi, kteří třeba v minulosti v těch médiích byli prezentováni, že to byli vojáci, kteří by si bezesporu pomoc zasloužili a nedosáhli na ní. Velice mě těší, že Vojenský fond Solidarity vybírá čím dál tím více finančních prostředků. Například rozdíl z roku 2019, když se vybralo 5 888 000, je letos 9 milionů, nebo loni, v roce 2022 bylo 9 milionů 88 tisíc. Letos čekáme ještě větší rekord. Co je důležité, že máme 2,5 tisíce stálých přispěvatelů, protože Vojenský fond Solidarity je celoroční sbírka, není to jenom kvůli vlčím mákům, to je jakoby specifická sbírka ke dní válečných veteránů. A 2,5 tisíce přispěvatelů vlastně dává skoro těch 90% finančních prostředků a ten zbytek jsou různé společnosti, firmy nebo jednorázové dary. Je důležité ale, aby jsme rozšiřovali stále přispěvatele, protože to dělají sami pro sebe. A stačí 20-30 korun měsíčně. Je spoustu lidí, kteří přispívají daleko víc, třeba 1000 korun, 500 korun a to dává vlastně to gro té sbírky, že i proto můžeme pak dávat větší částky, jako bylo letos, nebo vlastně nedávno minulý týden, letošce Lence, která dostala 500 000 korun. A jinak vlastně v letošním roce premiérově i vlčí máky rozdávali přímo i na ulicích vojáci z povolání, což také je pozitivní změna, že vlastně si s tímto symbolem vlčího máku opravdu spojí ta veřejnost uniformy.